Ahoj, vítejte u dnešního videa, dnes je to 18. mám takový pocit, že 18. teďka se v tom celkem ztrácím, ale myslím, že 18. video ze hry Minecraft, z našeho Let's Play světa a jak můžete vidět, tak tady jsou nějaké změny, které vám hnedka ukážu a přemýšlím, kde začnu. Už vím, už vím, půjdeme se podívat tady dolů, tady pozdravíme našeho kamaráda, a půjdeme se podívat k pavoučím spawnerům, kde je od minula celkem pokrok. Já myslím, že jsem vám ukazoval už, že na tom pracuju. Že se snažím vykopat velkou část těch dolů. A za kamerou jsem kopal. Není to úplně celý. A takhle, takhle to zatím mám. Ono to takhle vypadá, že je toho jako málo, ale toho kopání je fakt hodně, navíc jsme se rozbíjí krumpáče, tak to musím vždycky nějak postupně opravovat. A takhle já jsem si tady dal nějaký stone bricky, chtěl jsem tady načetnout nějaký zlet, protože potom bych to chtěl udělat, aby tady byla nějaká jako taková místnost podzemní, nějaká, nevím úplně jak to chci ještě konceptovat, ale nějaký sloupy, jo, nějaká taková kamenná stavba. Tady dole Tady je jedno patro, který je jako malý. Tady je jeden spawner, druhý, třetí. A tady jsem to teda ještě moc nekopal, ale ten progres probíhal tady. A potom ještě nahoře, to vám hnedka ukážu, nahoře, když se tam dostanu, nahoře je to vykopaný takhle, jo. Tady jako pár spawnerů je. Takže můj úkol je to teďka dokopat celý a zjistit nejvýhodnější polohu pro to, aby se mi spawnovalo co nejvíc těch pavouků. Protože, jak už jsem říkal, nevím, jak bych to udělal líp, jako mohl bych si je všechny napsat na papír a odměřit si to nějak jako... Ale to se mi nechce. Pro mě mnohem jednodušší bude, když to prostě vykopu. A potom pěkně uvidím, na které spawner dosáhnu a na které ne, takže... Uvidíme, co z toho vznikne, zatím to teda vypadá takhle. No, to je z tohohle projektu zatím všechno. Jinak tady mám nějaké, jako, nějaké kameny a nějaké další věci. To asi není úplně podstatné. Ale já jsem tady vlastně minule kopal, já už si vzpomínám. Ale, no, to je teďka jedno, jak říkám. Tohle si necháme na potom, to tady budu dělat za kamerou, budu tady na tom pracovat. Jak budu mít čas, tak zkusím vždycky něco vykopat a třeba se potom někam dostanem No nic, já půjdu nahoru a nahoře v mé bázi se vám zase ozvu. Tak máme nový den, přestane pršet, přestane pršet, výborně. Tady mám rozestavenou takovou krásnou budovu. Ehm, nevím, jestli to poznáte, ale budou to stáje. <laughs> Někdy hodně v budoucnu by to jako měly být stáje. Jo? A to z jednoduchého důvodu. Já totiž jsem získal Uh, nějaké koně. Jo, já vám teďka asi pustím ukázku, uh, co se stalo, když jsem hrál za kamerou. Hustý koně. A tady jsou skeleton koně. Wow, no tak jdem na ně, ne? Jdem na ně, tak... Oh, no jo, panečku. Wow, tak to je hustý. Kámo. Počkej, oni se teďka začnou střílet navzájem. Já jsem si tady pro ně vykopal díru, abych je tady hodil. Počkej, ale nezabíte se. Uh. Hustě, tak super, tak jeden se proměnil ve strom. <laughs> Z jednoho se stal strom, super, krásný. Jasně, tak oni půjdou zabít úplně lehce. No jo. Oni se tady dokonce zabijou navzájem, jako. To je dobrý. Jako ty skeletoni to mi nevadí, ale nechtěl bych. Jasně, další, super, další by tam bohu. No jasně, zabijte mě třeba. Nechtěl bych, aby mi umřeli ty koně, protože ty koně jsou pro mě celkem zácní. Ty to mi jsou asi jedno. Takže do těch koní úplně nestřílejte, střílejte si klidně do mě, střílejte si do sebe, ale ne do těch koní, tak pojďte, tak pojď, no jo, no jo, tak a je po něm, jasně a máme to vyřešený, takže máme, viděl jsem nějaké čepice mi tady popadaly, ale hlavně tady máme 8 skeleton koní, což je fakt jako hustý, prostě skeleton koně jdeme si je pojmenovat, protože nejsem si úplně jistý, jestli se můžou dispawnout nebo ne, takhle samostatně, takže pro jistotu, pro mou klidnou duši si je pojmenujem, vezmeme si tady všechny moje name tagy a pojmenujeme si je třeba, já na nevím, koník třeba, to je úplně jedno, jasně s kapslokem, ale prostě nemám čas teďka to řešit, potřebuje pojmenovat, aby se jim nic nestalo a aby mi nezmizeli, takže všem dáme tady jmenovku a všichni se budou jmenovat koník, no a tím jsem si taky vyplácal všechny menovky, Což není úplně dobrý pro mě, protože když si potom budu chtít něco pojmenovat, tak už nebudu mít jmenovku, ale bohužel tady u těch kaktusů, kámo, se mi úplně nelíbíš, ale jako jinak dobrý. Tak a je to všechno, ještě mám tady jednu jmenovku. Ty seš koník, ty nejseš koník, tak už jsi taky koník, super. Tak jo, to byla ukázka, můžete vidět, že mám o zábahu postaráno a jak jste mohli vidět, ona byla totiž bouřka, jo? a když jsem tady hrál, byla bouřka a najednou se kouknu a vidím, tady někde stály dva skeleton koně, jo? A ono, když jako přijdete k tomu skeleton koni, tak z něj se stanou, myslím, čtyři koně se skeletonama, což jako je fakt zajímavý. Takže já jsem rychle zapnul natáčení a rychle jsem to aspoň natočil a potom profesionálně dodaboval. No a koníčky jsem zavřel tady, Uh, úplně si nejsem jistý, jak moc se můžou a nemůžou dispaunout, jo, a já jsem totiž pro jistotu, protože přece jenom nechtěl jsem o ně přijít, jo, tak jsem si je pojmenoval, jako trošku, trošku blbě, když to řeknu slušně, uh, já jsem fakt jako to chtěl rychle, ono to možná na tom videu je, že já jsem prostě běžel pro nametagy, vzal jsem všechny moje name tagy, měl jsem přesně 8 nametagů, který jsem vzal, pojmenoval jsem je v kovadlině všechny koník. <laughs> Ještě s kapslokem, protože jsem měl zapnutý kapslok nějak. A prostě jsem to na ně naklikal a mám tady 8 koníků. <laughs> Každopádně teda je to hustý. Máme teda skeleton koně a dělám tam pro ně stáje. Já jsem, je, já jsem zkoušel jezdit a normálně oni, oni asi nemají inventář, takže já na ně nemůžu dát sedlo. Čili Dá se po nich jezdit jenom takhle. Nevím, jak moc rychle jezdí, ale to je asi jedno. Já jako stejně nepředpokládám, že s těma koňma budu někam jezdit. No a jak jsem říkal, mám jich teda osm. A já jsem přemýšlel, kam je jako dám, kde postavím ty stáje. Protože tady je to tak jako všude plný a já jsem úplně ty stáje nechtěl dávat třeba někam tady, protože tady chci mít výhled na to moře, tak jsem mi dal tady na bok. Původně jsem je chtěl dát tady někde vedle, vedle té mé hlavní budovy. Jenomže tady je ten portál, jo. Kdyby tady nebyl ten portál, tak ty stáje postavím tady. Jenomže bohužel já jsem tady postavil portál. Samozřejmě šel by přemístit, ale to se mi jako s tím nechce už uh, dělat. Takže portál jsem nechal, portál bude tady a stáje jsem dal takhle. Myslím, že je to úplně v pohodě a vůbec jsem si neskoušel nic třeba postavit v kreativu, e, prostě jsem začal stavět a co z toho vyšlo, to z toho vyšlo. Ještě to není hotový, jak říkám, je udělána jenom ta základní konstrukce. E, řekl jsem si, že chci, aby ta střecha byla skosená, že aby tady vepředu byla ta střecha nejvyšší a tady nejnižší, takže jsem to udělal takhle. A ty stěny jsem udělal e, z těch, e, jak se to jmenuje, stript uh, stripped oak wood, jo, prostě tady tyhle logy akorát sekerou osekaný, takže tam není vidět uh, kůra. Jo, a myslím, že to vypadá dobře. Ono jako tady je výhoda, protože když já vám to ukážu, když postavíte, když stavíte stěnu a postavíte to takhle jenom uh, z těch z těch obyčejných tak Děláme takovou ukázku názornou. No, takže když je to jenom tady z toho obyčejného dřeva, eh, tak nejdou vidět předěly, jo. Což prostě, když je nějaká větší zeď, tak to nevypadá dobře, protože ten povrch je strašně jednolitej a nejsou vidět ty předěly eh, u těch jednotlivých eh, klád, když to řeknu takhle blbě, jo, ale chápete mě. A když potom z toho sundáte tu kůru, tak ta textura je pěkná, protože tam jsou vidět právě tady ty předěly. Jo, Takže to se mně líbí, že to je prostě udělané tak, že jsou jakoby na sobě naskládané ty klády. A to se mi celkem líbí. Ještě bych jako, co bych udělal, tak bych chtěl, aby tady tyhle byly nějak vystoupý. Jenomže ideálně, kdyby třeba tady tyhle kdyby byly o trošičku menší, že by tady jako vyčníval tady ten Oakwood. Protože úplně jako tohle třeba jsem dělat nechce, jo, že bych to takhle vlastně něco, jak mám u toho domu, tak to se mi úplně dělat nechce. No, to... To asi ne, protože tady ten roh by byl třeba problém. To nevím, jak bych tady vyřešil, to bych musel udělat nějak takhle. No, to bych prostě nechal tak, jak to je a tohle tady vůbec nedával. Ale jinak si, oh, jinak si myslím, že jako co jsem zatím postavil, tak celkem jako je v pohodě, jako nebudu si to úplně chválit, ale řeknu, že je to v pohodě. Já jsem pak zkoušel ještě střechu. Uh, udělal jsem něco takového úplně nevím, no. Asi bych to chtěl udělat z kamene, takže ty materiály jsou OK. To provedení, jako úplně nevím, no. To, nevím, jako asi to tak nechám uvidíme ještě tady ten konec, jak tady zakončím, ale asi jinak dobrý, no. Potom ještě taky přemýšlím, jak udělat velký ty koje, jestli to tady už třeba nějak jako ohradit, jo, no, a ty koje by byly 3x3, což asi jako pro toho koně je dostatečný, si myslím. A tady ten další prostor by bylo prostě takový jako tomu se nějak říká, jo, já nevím jak se to jmenuje, ale nějak se tomu říká, ale že by tady se prostě dalo chodit, jo? A bylo by to takový jako před, před těma stájema, taková, nevím, nevím jak se to jmenuje, prostě takový přístavek, jakoby, jestli je to správný slovo, nevím, jo, ale něco podobného, no. Takže to jsou takové mé myšlenky, a potom samozřejmě do těch stájí uh, chci dát, jako, nevím, asi nějaký seno, vodu, jo, něco takového, aby to bylo pěkný. Takže tak, no a těch stájí, tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, Původně, původně tady byly jenom 4, já jsem potom ještě tady ty dvě koje přistavil a úplně jako víc už bych to nedošiřoval, jo. Sice těch koní máme 8, ale asi to dám třeba po dvou, jako a nebudu to řešit, protože úplně jako asi nepotřebuji, aby ten kůň každý měl svou koji, Protože by to zabíralo hodně místa a ono už i takhle je to celkem velká budova. A vlastně já jsem ztratil celý ten výhled tady na ten další, jakoby na ten poloostrov nebo na tu zátoku tady. E, jsem ztratil výhled, protože tady nevidím přes tuhle budovu, ale to je asi OK. <laughs> S tím jsem ochotnej se smířit, no. Takže takhle bych to viděl. Můžeme si zkusit ještě postavit část střechy. Takže vezmeme si tady do ruky nějaké kameny. Tak, uděláme si to první tady z těch stone bricků. Jo, takže to bude vždycky tady. Jo, moment. A já jak tady udělám? No to je jedno, to vyřeším potom ten konec. Takže tady je to jasný, jo. Tady je to jasný a ono samozřejmě potom, jako musíme i něco přečuhovat, jo a já vlastně když se na to tak teďka dívám tak přemýšlíme si tady tohle což je udělaný tady z kopostounu, jestli by nebylo dobrý to udělat ze stone že by to bylo takový jako ohraničený jo něco jak je tady prostě tak že by ten roh nebo ten ne roh, ten okraj že by byl takhle ohraničený, to si myslím že by nebylo úplně špatný ty jo. Tak, já se vyspím. Ať máme krásné světlo. Ať si můžeme užívat radovánky všedního dne. Tak, a jdeme pokračovat. Ne, ne, výborně, já jsem šikovnej, já jsem šikovnej. <laughs> no nic, postavíme si teda. E, jasně, jasně, super, v pohodě. Nic se neděje, tak. Ne, ne, dobrý, tak už jsem se lekl, že spadnu zase a to už by nebylo dobrý, jako no, to už, to už by nebylo dobrý, to si přiznejme. Tak, tady jsou schody a schody já nemám, nekece, já nemám schody, já jsem si mohl vzít nějaký stonebricky od těch pavouků, tam jich mám hodně. A tady úplně nevím, jestli mám. No, nemám, ale jako to nevadí, protože já mám tady kameny. Takže z kamenů uděláme takhle. A uděláme si nějaký schody, třeba... Já nevím. Takhle třeba. A když jsme u toho, tak můžeme udělat i nějaký sleby. Tak, ať máme do zásoby. Výborně. A už si myslím, že nám vystačí. Na dnešek aspoň. No a jdeme na to. Tak, tady budou schody, teda, jak jsem říkal, a tady budou plný bloky. Jo. Já jsem to tak jako začal stavět a vůbec jsem nad tím nepřemýšlel a to je právě ten můj typ stavění, jo, že já vždycky něco stavím, postavím to, pak si to rozmyslím, postavím to úplně jinak. Tak a tady jako si nejsem úplně jistý, protože ono, ze spoda tady tohle nevypadá úplně dobře. Takže tady si nejsem jistý, jestli tohle chci udělat, jo. Ale jako dobrý, postavíme to takhle a potom se podíváme, jak to bude vypadat a když tak to předěláme. To si myslím, že tak to stejně asi dopadne. Protože tohle se mi fakt nelíbí, ale chci vidět, jak to bude vypadat, když to bude kompletní. Shift. Držet. Sakra. Tak. No, a potom já budu muset vymyslet, jak udělat přesah ještě z boku, protože tam mi to nebude vycházet, sakra. Jo, protože samozřejmě já bych chtěl, aby na kraji byly ty Stonebricky. A tady mám Stonebricky zde, a já bych je potřeboval až jako oblok vedle. Což úplně. Což úplně jako není dobrý. Takže nevím, jak mi to bude vycházet. Ale to zjistíme až potom. Potom teprve, až to postavím, tak uvidím, jestli tam půjde něco vymyslet. A nebo jestli nepůjde. Tak. Dáme tady Sleby, ať to jde tak jako pozvol na ten přechod. Tak já myslím, že dobrý. Takže můžeme začít stavět tady z kobostounů. Tak uděláme si tady řadu takovou, no a budeme pokračovat mocníma slebama. Tak. A tady mi chybí normálně, tady mi chybí blok, Kdo by to byl řekl? Jak já to tady lajdácky stavím? Tak, výborně. No, dneska si postavíme takhle střechu, a potom samozřejmě někdy musíme udělat i to vybavení těch stájí, a to ještě uvidíme, jestli to budu dělat na kameru, nebo jestli to udělám za kamerou. To si ještě rozmyslím, možná si to za kamerou rozvrhnu a potom někdy už tam jenom naplácám na video nějaký ty věci, jak jsem říkal, nějakou vodu vlastně to půjde teďka udělat žlab třeba ze schodů, že jo, a dát tam vodu jo, to si myslím, že půjde takže to bude dobrý Tak, tady ty schody já tam vlastně můžu dát až, až potom, že jo, to tam nemusím dávat, teďka to tam dám až ze země. Tak, no a uvidíme teda, jak to dopadne, jak to bude vypadat, ako to bude vyzerať, hej. Tak a mě došly cobblestouny, no to není možné, to, to není možná, jo. Jak je to možné, co? Kdo to udělal? Kdo to zapříčinil, že mi to došlo? Ale no tak. Hmm, to já asi plně ještě zajdu. Tak tady dáme tady tyhle bloky, tak ale jako úplně úplně ne, že by se mi to dařilo, jo. Tak. No. No tohle je blbý, tohle je blbý. Samozřejmě tady bude ještě přesah, tak to bude potom lepší protože teďka to vypadá strašně jako, nevím jak to říct no, že je to strašně plochý, že jo. Jo, když se podíváte, tak to nevypadá dobře prostě, to nevypadá tohle dobře. Takže tady uděláme ještě nějaký okraj. Zezadu, zezadu je to fajn, jo, ten přesah a hned je to, hned je to v pohodě, samozřejmě tady musíme potom dodělat nějak ještě tohle, jestli to zahážem pískem nebo tady prodloužím ty trámy, to ještě uvidím. Takže ten bok, to jsme říkali, to doděláme, No, a ten předek, ten budu muset vymyslet jinak, protože takhle, jak to je, jak to jde nahoru, ten schod, tak to se mi nelíbí. Jo, protože tady je ten trám toho dřeva a to nevypadá dobře. Takže to asi můžeme dát rovnou pryč, si myslím. To se mně fakt nelíbí. Tak a teďka jako přemýšlím, no. Tam jako, jestli to dá třeba nějak takhle jo, si myslím, že by bylo dobrý. že oddělat ještě ten zbytek, ten vrch. A udělat to... Udělat to fakt jako takhle. To by nemuselo být špatný, ne? Co? To si myslím, že by nemuselo být vůbec špatný. A tady už to stavím blbě. Ukáž, jak to vypadá. No, tady samozřejmě tam ten schod jako nebude. Ale jako. Jinak si myslím, že dobrý. Tak počkej, to si ještě tady rozmyslím. To tady ještě dáme pryč. Tak, a dáme tam něco jiného. Dáme tam asi slep. Tady nevím, jak to bude jako vypadat, no, protože tady to jde nahoru a tady to zase klesne ta střecha. Což nevím, jestli je dobrý nápad. Ale jako minimálně to můžeme vyzkoušet, že jo. Za zkoušku nic nedáme. Tak a tady mi to zase došlo, výborně. Ještě, že mám zásoby a jsem připravený na ten díl, to je jako dobrý no. Jo, tohle si myslím třeba, že je mnohem lepší. Jo, tohle je dobrý, to se mně líbí. Když tam doděláme ještě ten, ten bok, jo, nějaký, aby to vyčnívalo, tak si myslím, že je to úplná paráda, jako. Jo, to je fajn, to se mně líbí. Takže já si půjdu ještě pro nějaký bloky a doděláme to. Tak, no, a ten základ teda je, jo. Takže, jo, zepředu je to fajn. Ze zadu to jsme říkali taky, že je to dobrý. A už teda zbývá to vymyslet jenom tady na tom boku, no. Jo, já si myslím, že super. Tady jako nahoře akorát jsem měl problém s tím, že tady to jako stoupá a tady to zase klesá, ale ve výsledku je to asi jedno, jo. A teďka Teďka, já akorát musím vymyslet, jak to udělat. Jak to udělat, aby to tady nějak odpovídalo, protože tady by měl přijít zase ten Cobblestone a já úplně nevím, jestli je dobrý nápad ho tam dávat. Takže můžeme ho tam zkusit dát a uvidíme, jak to bude vypadat. Jo. Když ho tam dám, tak mě schválně zajímá. Jak to teda bude vypadat? Takže, tady to půjde takhle a takhle a nemám. Jeden mi chybí, no to si děláš srandu. Tak, výborně, máme sleby a můžeme to jít dokončit. Tak, no. Tady, když to dám takhle, tak to vlastně jako není vůbec špatný, si myslím. Jakože... Ten cobblestone tam si myslím může úplně v pohodě být. Takže tady akorát to uděláme nějak takhle. A uděláme to takhle. Nebo tady dáme schod radši. Nebo tady dáme schod. To nevím teďka, to nevím. Tady vlastně já bych taky mohl dát schod. Hmm, no, no, no. To asi ne člověče. Tady možná dáme spíš ty sleby. Tak. Hmm. Jako nevím no, přiznám se, že z toho boku se mi to úplně nelíbí. Ten tvar té střechy není dobrý. A minimálně tohle je, to je divný jako, že takhle to jde nahoru a tady je takhle blok dolů, to je fakt divný. Tady já jsem samozřejmě zkoušel, že tady dělat blbosti se má to jako, tady to nemám, ale můžu to někdy dodělat, kdybych, kdybych jo moc chtěl, tak to třeba takhle vyměnit a takhle si tady můžu hrát nějak třeba takhle, jo, no, jako to je takový, že ani vlastně nevím, jestli je to pěkný, no. Nevím. No, mnoho otázek a málo odpovědí, tak to většinou bývá, ale tohle se mi fakt nelíbí, to asi nějak předělám, protože tohle, to se mi je nelíbí, to fakt ne. No nic, ale to už předělám za kamerou, protože si myslím, že dneska jsme naplnili ten čas, který jsme měli a Doufám teda, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte palec nahoru, nebo video sdílejte a nebo komentujte. No a my se uvidíme zase příště, takže mějte se pěkně, užívejte života a zase někdy. Ahoj!